Yes, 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 dámy a pánové, je to opět tady, je to opět tu. Je tady druhý čtvrtek v měsíci lednu, rok se píše 2020 a vy jste si právě naladili první epizodu čtvrté série vašeho oblíbeného pořadu o jungle muzice Jungle Time. S pořadem Jungle Time jsem tady já, 100, se mnou klasicky moje blbý keci, no ale hlavně je tady se mnou nálož muziky. Když jsem začal připravovat lednový číslo, tak jsem si říkal, že to bude pěkná bída. Suchej leden, songů nic moc nevyšlo. No, jak jsem byl mile překvapený, když jsem měl najednou vyselektováno 45 songů. Nakonec jsem to teda zkrouhnul, dneska tady je songů cca 35, žánrově klasicky zase od Dubwise přes Raga Jungle, Jungle až po Rollers a asi i Deep, možná zazní i nějaký ten Jump Up. Když říkám asi, tak to není o tom, že bych nevěděl, co tady dneska budu hrát, ale spíš jsem takhle jako zmatený z těch všech škatulek a občas jako těžko se trefit. Každopádně, za poslední měsíc vyšla spousta spíš tý temný muziky, takže podle toho to dneska bude vypadat. Vyšla třeba kompilačka od Serial Killer, ze kterého si to hodně pustíme. Dál si poslechneme něco nového od labelu Deep in the Jungle, bude tu zase nějaký Konrad Saps. Taky vyšlo nový remixový EP Urban Robot, je tu nějaký Kenny Ken, Alchemist, Exile a Mark XTC a já nevím, kdo všechno ještě. Je tu toho prostě zase spousta a tak to asi nebudeme úplně zdržovat, protože jak už sami dobře víte, 35 tracků se do hodiny samo co? 35 tracků se do hodiny samo nenarovná. Yes, tady to už posloucháme Konráda Sapse, nebo Konrad Saps, zase jsme u toho skloňování. Tady s tím trackem mu pomáhal sám Hybrid. Mám takový pocit, že už to vyšlo měsíc zpátky, asi to mělo být zařazený do minulého čísla, trošičku jsem na to opomněl. Každopádně parádní jungle, pár tracků je takových slabších, ale jinak superový release, určitě doporučuju ho omrtnout. Konrad Saps a DJ Hybrid. Se vkrádá další track. Na tomhle tracku zamakal týpek, co si říká Crinion a song s názvem Funky Business. Come and go, baby.
od Markus Visionary. Na to jsem úplně zapomněl v tom výčtu na začátku. Markus plánuje novej release, tuším někdy na březe. Myslím vás hrané už dneska. Takže jak jsem říkal, tady to je nový Markus Visionary, song s názvem Brand New Second Hand. Stojí za ním týpek, co si říká Alchemist. A jinak to jeho jméno si zapište, zapamatujte, protože tady o tom týpkovi hodně uslyšíme. Jungle 2020, dámy a pánové. If you can find the time, just be sincere. If you can find the time, I'll wait for you. But if you can't find the time, then cut me loose. 'Cause I don't have the time, and I don't have the patience. Why do you take me for? Thank you.
6, rychlej mixík a jsme někde jinde. Na Mike Barton Levi, určitě jste ho poznali. Tady to je remix songu Here I Come. A za tímhle remixem stojí týpek, co si říká Parallel. Týdny zpátky, tak jsem mu ukazoval celý vlastně tady to remixový album a ten z toho byl úplně nadšený. V podstatě je to jako první český ragga junglovej drum bassovej počin. Super! Nadaří za práce, to má moc rád. Tu práci budu vždycky milovat. Pečlivě po práci a s láskou pečovat. Jenom nechápu, proč nám to chtějí zakazovat. Měli by to pro lékařskou pomoc legalizovat, ať si to můžou nemocní beztrestně pořizovat. Šmuchali a sousední, aby přestali bonzovat. Vypadná, že to se zálebou dávno nevěstovat. No jinak celý tady to album si můžete koupit na Google Play. Úplně teď nevím tu částku, ale bude to almužna.
můžete ho poslouchat na Spotify, můžete ho poslouchat i na YouTube. Možnosti jsou, stačí si vybrat. Jinak pozadí už další Marcus Visionary. Tentokrát song s názvem Hide and Seek. Trouble, we don't interfere. See? So don't trouble with that tune, we're running right across to you. Hey! See? See? Baby, baby, bang, bang. Oh, that running. Sound boy make you running, so. Sound boy stop playing hide and seek. Yeah! Run, come, come, hug up the feet. Running. Sound boy make you running, so. That's just so coming here. When I trouble nobody, man, I disrespect. Watch out, watch out, watch out. Children, children of Babylon.
se dostali zpátky k týpkovi, co si říká Kumarachi. Song s názvem Never Stop a tady to je remix od DJ Hyder. Rough beats.
know now. Rock beats producing the bass. Rock beats producing the bass. Nevím, jestli jste si úplně všimli, nevím, jestli je to úplně všimnutelný, ale konečně jsem si pořídil nový mikrofon. Má i takový krásný pop filter, takže teď už neuslyšíte žádný ostrý s a f a p. Mám radost, doufám, že i vy. Já mám husí kůži už teď. Yeah.
ještě sundem. Tentokrát si poslechneme Tune od lidí nebo člověka, co si říká Concept One, úplně nevím. Song s názvem Noise Special. Jsme zase trošičku někde jinde, tady to je DJ Hybrid, song s názvem Lost in the Jungle. Tady jsme se dostali k lidem, co si říká Exile a Mark XTC. Jinak by the way, Mark XTC je učitel a mentor člověka, co si říká Boo, hodně velký jméno současný. No a tady to je song s názvem Suit My Soul. A je to dost podobná pecka jako ta, jestli si pamatujete, ta s názvem Take Me Away. Použil jsem ji i ve svém setu pro Junglist Network. Podobná atmoška a podobně velká pecka.
dalšího songu. Tentokrát jsme u lidí, co si říkají my a Militant. Song s názvem Returning Champion. Jsme u lidí, co si říkají Lowriders. Já mám taky pocit, že jsou tipci z Ruska nebo takhle od někud z východu. Song s názvem Future Dub. Už nabíhá další věc, jinak kdo rádi hudíte, tak můžete se mnou hrát takovou hru, pokaždý když řeknu v pozadí další věc, dáte si páva, to stejný když řeknu není čas ztrácet čas, můžete klidně taky. Další věc, Hijinks, Slum.
lidi už další věc. Šlup, šlup, šlup. Tady to je od lidi, co si říkají skat, konc. Song s názvem Bulletproof. Je toho taky lednový, no, takový temnější mi obecně přijde, že ten leden i s únorem, to je vždycky úmornej začátek roku. Všude šedivo, inverze, no, tak takový je asi ten dnešní díl. Jinak v pozadí už tam zase nabíhá, už se tam zase tlačí, není čas ztrácet čas, že jo. Tentokrát jsme u lidí, co si říkají Exile a Leaf. Song s názvem The Colour. Thank you.
No a jelikož to všichni moc dobře znáte, tak si to dáme v double dropu. Druhej song je T.I. Song s názvem Changes. Povídal, tady to je song s názvem T.I. Changes, respektive producent, který zatím stojí, je T.I. Song se jmenuje Changes. Pozadí další věc, dejte si pála. Song od člověka, co si říká Sonar. Refraction. Jsme zase někde trošičku jinde. Harley D, asi jako Harley Davidson, a song s názvem Bad Boy. Poslední song.
Taky lidi, jak jsem říkal před chvilkou, tady to je poslední song tady to dnešního vysílání. Posloucháme člověka, co si říká Vital Element, je to jedna polovina Serial Killers. Song s názvem dnešní vydání líbilo, nezapomeňte ho sdílet všude jak šílený, cpát to do lidí, protože jinak se ten jungle mezi lidi nedostane. Choďte na parties, podporujte svoje kámoše, co hrajou jungle. Mějte se rádi a za měsíc zase ahoj.